Čauky mňauky, vítam vás na šachovom kanáli Bratislavskej šachovej akadémie a dnes máme pre vás úplne špeciálnu vec. Ukážeme si ukážku šachovej partie z knižky Proč Dávid poráží Goliáš. Je to úplne nová knižka, ktorá vyšla v roku 2023, v podstate teraz v lete. A ja tu mám spolu jej spoluautora, alebo teda autora Jožka Valenčíka. Jožko, vítaj. Ahojte. Zdravím všetkých posluchačov a diváky. No, Jožko, ja viem, o čom je tá kniha, lebo ja už mám v ruke, vy si ju samozrejme môžete zakúpiť na e-shopoch, ale skús nám povedať, Jožko, aspoň v krátkosti, že čo vlastne ľudia nájdu v tejto knižke, ktorá má takýto zaujímavý názov. Tak tá kniha vlastne vznikla ve spolupráci s Davidem Kaňovským, což je český medzinárodní mistr, veľmi dobrý autor všech kníh a ja som vlastne pred nejakým časem dostal nápad, že bychom spolu mohli vydat takovou knihu, trošku speciální, která se dívá na šachy vlastně dvěma pohledy. Jedním pohledem takového amatérského šachisty, jako jsem já, Elo kolem 2000, a Davida, který je mezinárodní mistr, výborný trenér. A v podstatě komentujeme podobné nebo stejné partie, díváme se na ně každý vlastně samostatně. A ta knižka je hodně strategická, protože právě na té strategii se dá nejvíc ukázat to, co mě chybí k tomu, abych se stal hráčem, jako je David. Ale ta kniha není pouze pro hráče jako mé úrovně, kteří se chcou stát mezinárodními mistry, ale je i pro hráče třeba slabší, protože ti zase, když si tu knižku budou procházet, tak můžou se sami zamyslet nad těmi kritickými pozicemi, popřemýšlet, jak oni by pokračovali. A v ten moment si potom porovnat, co jim chybí k tomu, aby měli podobné myšlení jako hráč 2000 Elo, a pak se podívat, co jim chybí k tomu, aby se stali skoro šachovými profesionály nebo poloprofesionály. Takže to byla ta myšlenka té knihy. Jako myšlenka toho, že dva autoři píšou stejnou knižku, není nová. Takových knih už vzniklo několik. Tahle kniha je opravdu jiná v tom, že se na to díváme úplně jako odděleně a není to úplně o tom, že bychom se zásadně doplňovali, ale právě chceme poukázat na ty rozdíly. Najdete tam 10 kapitulek, každá je malinko o něčem jiném. Komentujeme tam jak vlastní partie, tak partie světových hráčů, tak i partie třeba hráčů, se kterými se můžete potkat na některém z Open turnajů. Takže v tom je to i zajímavé, že třeba někteří hráči, kteří tu knížku pak viděli, tak byli překvapeni, že třeba se sami našli v té knize. Ja iba možno pre našich divákov doplním, aby sa nezlakli termínu, že sú tam strategické motívy. Mne sa práve na tej knižke páči, že aspoň ja teda osobne úplne nie som taký akože fanúšik toho, že keď si otvorím šachovú knihu, tak je tam vypísaných strašne veľa variant, ale pre mňa je skôr dôležité, lebo ja som práve taký ten amatérsky hráč, úrovne okolo tých 1900-2000, pochopenie tej pozície, a toto práve v tej knižke je, že vlastne pri tých variantách alebo pri tej celej partii nenájdete častokrát nejaké hlboké analýzy ako v nejakom Stockfishi, ale skôr je to tam práve takou ľudskou rečou napísané, že prečo vlastne sa ten ťah udial takto, alebo ako ten hráč nad tým uvažoval. A toto je podľa mňa oveľa prínosnejšie, ako keď vám len nejaký Stockfish alebo Chessbase vlastne vypíše dva stromy variant a vlastne otázka ale stále ostáva, že a prečo to je práve to najlepšie. Tak to sa aj vy môžete dozvedieť v tejto knižke, z ktorej si práve v tejto chvíli ukážeme jednu ukážku. V dnešnej ukážke z knižky Proč Dávid poráži Goliáše máme pre vás nachystanú veľmi zaujímavú partiu medzi medzinárodným majstrom Davidom Kaňovským, ktorý je priamo aj autorom tejto knižky alebo spoluautorom, a hral proti slovenskému veľmajstrovi, alebo dá sa povedať dokonca takej šachovej legende, Lubomírovi Vtáčnikovi. No a táto partia je naozaj že brutálne zaujímavá. A nebudem prezrádzať viacej, lebo poďme sa rovno pozrieť na šachovnicu, čo sa tam vlastne stalo. Šachovnicu máme otočenú z pohľadu čierneho, s ktorými hral figurkami David Kaňovský, a biely bol veľmajster Lubomír Vtáčnik. No a ja som už teda naznačil, že táto partia je naozaj, že keď chcete vidieť takéto šachové meso, tak v tejto partii si prídete na svoje. Ale Jožko, tá hlavná zápletka, alebo čo teba najviac fascinovalo na tejto partii? Za mě to bylo jednoznačně to, jak David, přestože měl v partii černé, měl v podstatě, vidíme, v té době o 140 bodů menší rating, tak se toho svého soupeře vůbec nebal. Tam bylo neuvěřitelně vidět, jak po něm vlastně šel,
a zakousil se do něho, ani na vteřinku nepřemýšlel o tom, že by partii zavedl do nějakých jako remízových vod nebo něčeho takového, naopak prostě vrhl všechny síly a to soupeře ve výsledku jako krásně přehrál a porazil. A když se mám trošku odpojit od té partie, ale spíš k té knize, tak musím říct, že tato kapitola, kdy vlastně jsem komentoval nebo dokumentovával partie od Davida, kdy v knize jsou dvě jeho partie, jedna, která se mu nadmíru podařila, to je tato, a jedna, která se mu nadmíru nepodařila, tak pro mě byly naprosto nejtěžší pro okomentování, protože jsem komentoval partie někoho, kdo byl prostě o levely nade mnou a zároveň on tu partii velmi dobře znal. Jo? My v knižce komentujeme partie třeba i světových hráčů, najdete tam partii Carlsena, Badura Džobavy a podobně, ale to komentovat tu partii toho Davida, který byl jako hodně, hodně jakoby uvnitř ponořený v těch myšlenkách a znal to, jako věděl, nad čím přemýšlel, tak jakoby napasovat se na ty jeho komentáře a přinést do té knihy nějaké jako myšlenky toho slabšího hráče, to bylo opravdu jako velká výzva a musím říct, že tato partie je opravdu jako zážitek sama o sobě a stojí za určitě hlubší analýzu a neváhejte se podívat do knížky na myšlenky, které David v průběhu měl. Nenapínaj ma nás, pojďme se na to pozrieť. Ano. Partie začala relativně standardně, přejde nám vlastně ze zavřených her do márocího struktury sicilské, kdy vlastně Bílý vystavil to pěšticové centrum E4 a C4. A řekněme, že se zatím nic jako zásadního neděje. Myslím si, že jsme stále jako ve vodách teorie a že jsme ve vodách teorie byli i v tom roce, kdy se partie hrála. Mimochodem, hrála se ve slovenské extralize, takže zase tady máme partii z turnaje nebo ze zápasu družstev, což tomu zase trošičku dává takový ten psychologický aspekt, že David měl černé, kdyby remizoval s takto silným hráčem, asi by mu v týmu nikdo nic nevyčítal, ale přesto všechno David vlastně šel nebojácně za svým. Jo, takže tady to gro celé té partie a celá ta zápletka, zatím to vypadá, že se vůbec nic neděje, tak přichází po tahu B3, respektive teď, kdy ten černý přiostří body, má tady samozřejmě několik možností, může pokračovat nějakými jako standardními plány nebo prostě přiostřit tu hru tak jak teorie říká. On totiž David knížce sám říká, že ten tah B3 ho mile potěšil, že mnohem více se bál pokračování B4, což jsou zase tahy, které mě třeba vůbec nenapadly. Pokud prostě tu pozici neznáte, nemáte ji zažitou, nevíte, že takové tahy B4 jako můžou nastat, tak takticky se dá dopočítat, že jako černý, když jako tady nějak jako něco dobere, tak mu tady potom budou hrozit nějaké jako nepříjemnosti, to se prostě takticky dá dopočítat. Ale kdybyste nad takovými tahy měli přemýšlet po každém tahu, tak za chvilku vám nezbyde žádný čas. Takže je to zase o tom znát prostě ta svá zahájení, znát ty pozice, znát možná ty motivy, přehrávat si ty partie těch hráčů a tím zase jako zvyšovat tu svoji znalost a pak nás tady tyhle myšlenky mohou napadat. Jo? Ja Tady ťa dá. možno iba teda ti tiež potvrdím tvoje slova, lebo presne toto je záležitosť, že ak ukážeš ťah B4, tak Ano. v zásade aj povedzme začiatočník dokáže kombináciu jazdec B4, dáma B4, jazdec na D5 spočítať. Ale pokiaľ ty nepoznáš tento typ pozície alebo tento motív, tak vlastne ťah B4 ťa ani nenapadne. To je vlastne ten ako keby rozdiel tých aj silnejších hráčov, že oni poznajú strašne veľa rôznych typových pozícií a predtým, než ako keby idú, že počítajú nejakú taktiku, tak vlastne ich napadnú takéto rôzne typy motívov a tým pádom môžu na tom ako keby viacej stávať. Lenže ja napríklad, keď takéto motívy nepoznám, tak mňa to ani nenapadne a tým pádom to nebudem ani počítať. Ano. Přesně tak, jo. Takže David prostě stavu B4 měl, bál se ho víc, jako je to asi pořád možná nějaká teorie, říkal, že tady by pokračoval tahem dama D8, takže ono se prostě ukazuje, že ten tah B4 tam do té pozice pravděpodobně patří. No ale na ten tah B3, který je, řekněme, taky jako řekl bych standardní a myslím, že v mojí partii by se mohl klidně objevit, tak tady černý prostě přiostřuje vodu a tahem B5 jde do pořádných zápletek. A zase, tady je to opravdu o tom, že už tu pozici musím trošku znát, protože prostě tak B5 zase není vůbec jednoduché zahrát. Jo, protože samozřejmě
je tady nějaká varianta po braní pěšcem, ale na první dobrou prostě bílý může vzít jezdec bere b5 a napadnout dámu. Jo, a teď vlastně kolikrát by ten propočet třeba mohl i tady po tomhle tahu skončit. Jo, ono ještě třeba bílý i dopočítá variantu dáma bere a2, věž a1, dáma bere b3, věž a3, dáma b2, jediný tah, nikam jinam prostě ta dáma nemůže, a střelec c3, o kterém, jo, ten bílý jako dopočítal, že vlastně toho pěšce na tom b2 vzít nejde, pardon, na tom a2 vzít nejde, ale tohle všechno vlastně já už musím vidět od toho tahu b5 nějakým způsobem, to je první věc, že já musím vidět po tahu b5, že pokud bere b5, dáma bere a2, to nejde, ale přesto všechno, že to na první pohled vypadá, že toto jako nemůže vycházet, tak po tahu jezdec bere b5 se opravdu dáma bere a2 stalo. Jo. A přesto všechno si tu partii tady ukazujeme. To znamená, asi se nestalo, že David ztratil tu dámu takto rychle. No, akože ja keď som videl tento moment partie, tak som naozaj tak pomyselne zložil klobúk pred Davidom, lebo jak si povedal, po ťahu B5 pešiakom, on musel počítať teda z jazdec na B5 a vlastne musel počítať s tým, čo sa stane aj v partii, že teda obetuje dámu. A ísť do niečoho takéhoto proti naozaj superovi svetovej triedy, tak to chce železné nervy, to si musíš podľa mňa brutálne ako keby dôverovať a samozrejme musíš mať aj všetku takú tú šachovú knowledge za sebou a vedieť to správne vyhodnotiť, že naozaj objektívne má to nejaké reáciu a nejaké základy. A otázka je, že čo samozrejme nevieme, že či vlastne Davidov super vlastne videl iba tú kombináciu, čo si ukazoval s tým odchytom dámy, lebo podľa mňa to vedel spočítať, ale že či odhadol aj to, že vlastne David je ochotný ako keby obetovať tú dámu. Lebo možno, akože ťažko povedať, nevidíme do hlavy bieleho. Po tahu B5 už to videl, jo? Že to si myslím, že pokud bere B5 už asi tušil, jo? Že dámu mu tam nechytí. Mm-hmm. Ale myslím si, že po tahu B3 mu to, že tady asi nepočítal s tím tahem B5. Mm-hmm. To je osobní jako názor, protože kdyby to znal tu pozici jako přesně, tak si myslím, že by prostě to asi tak tah B4 zahrál. Ale tady po tahu B5 už si myslím, že hráč jako té úrovně tady tu variantu už asi viděl, jako že pověš A1, jako dáma bere B3 nešlo, takže už asi musel počítat s tím, že přijde dáma bere A1. No. Ale jako i tak tady potom jenom taková vsuvka, bílý vzal jezdcem, což je jako důležité, že ten černý vlastně ještě další figurka musí ze hry, protože po tahu dáma bere A1 by ještě mohlo přijít jezdec bere E4 a tady se ještě otevírá prostor pro zisk toho centrálního pěšáka, což ten bílý prostě nechce. Ta varianta zase je trošku komplikovanější, najdete ji celou v knížce, není nějak jako extra dlouhá, ale David tam vysvětluje, jak by ta partie vlastně vynuceně mohla pokračovat. Každopádně v partii se stalo to lepší a správnější, jezdec bere A1. Tady černý dobere ještě toho jezdce na B5 samozřejmě, takže ve výsledku za tu dámu už nějaký materiál pozbíral, ale mě hlavně na tom zase fascinovalo to, když jsem viděl tu pozici po dáma bere A1 a teď A bere B5 a třeba za jeden, za dva tahy, jo, tady vlastně toto je ještě asi vynucený tah, tady tuto pozici, když jsem viděl, tak tuhle bych si černýma jako z radosti zahrál. Tady když se na to podívám, tak si myslím, že i jako hráči mé úrovně si řeknou, jo, tady za tu dámu mám určitě nějakou kompenzaci. Když mi přece všechny figurky hrají, mám za to věž a jednu lehkou figurku, ale jít do té pozice ještě předtím, jakože z rovné pozice najednou si říct, jo, do tohohle půjdu, to už je prostě zase to jako šachové mistrovství a to vlastně ohodnotit tu pozici až třeba za ty 4-5 tahů a vědět, anebo vidět, že tam tá výhoda takto je. Ja úplne na rovinu poviem, že táto partia aj z pohľadu bieleho aj čierneho je ako keby mimo môjho chápania. Že vlastne takéto niečo by sa v mojej partii stalo, že úplne iba náhodou, že by som, ja neviem, niečo, použijem takú online terminológiu, že misklikol, ale že vedome by som do niečoho takého išiel s bielými alebo s čiernymi, tak toto je akože úplne iný level a svet pre mňa. Že ja to, toto je napríklad, ja viem toto oceniť ako takéto
šachové umenie, tak ako neviem kresliť obrazy alebo malovať, tak takúto partiu neviem odohrať a preto sa mi to akože strašne páči, že vlastne toto je úplný iný level pre mňa a asi to vyslovene vychutnávam. Tady David vlastně v knížce ještě hodně rozebírá tu samotnou pozici, která teď vznikla, popisuje ty výhody té černé pozice, kde je největší slabina, co by ten bílý měl hrát. Samozřejmě on upozorňuje na toho jezdce na A1, který je jako opravdu ze hry a není vůbec jako lehké ho do té hry dostat, protože aktuálně má jediné políčko na C2, kde prostě jako nemůže. Takže i proti tomu jezdci na A1 je nějaká jeho další strategie potom postavená. Zároveň počítá s tím, že prostě dobere ještě minimálně jednou pěšáka, protože ti pěšci prostě bílého jsou slabí. A zároveň říká jednu velmi důležitou věc. V té době, kdy tu partii hrál, tak mu velmi vyhovovaly dynamické šachy. On chtěl, aby na té šachovnici se něco dělo. Ne samozřejmě za každou cenu, ale prostě, aby tam bylo plno hry. A to tady určitě je splněné. Ta partie má jako všechny aspekty k tomu, aby prostě končila dynamicky. Asi těžko tady skončíme v nějaké rovné koncovce, už jenom kvůli toho nerovného materiálu. Takže tohle všechno jakoby rozebírá v knize a čtenáři se můžou jako podívat a kochat těmi myšlenkami, které David tady měl. Tak pojďme ďalej teda. No. Tak tady teda dobere toho pěšáka a v podstatě tady trošku se spíš jako můžeme teď kochat tou pasáží té hry, ale já jsem se i v knize několikrát jako Davida doptával, že vlastně já vůbec netuším, jak bych tu pozici měl hrát. Jestli vlastně tady ta pasáž, ty čtyři poslední tahy, jestli to, že jsi vyměnil střelce, já nevím, jestli bych to udělal, jestli je správné postavit ty věže na C sloupec, nebo naopak jednu nechat na B sloupci, jestli prostě si nechat kombinaci střelce a jezdce s jezdcem proti těm dvěma lehkým figurám bílého, nebo naopak se snažit si nechat dvojici střelců na šachovnici. To byly prostě otázky, které mě jako při té partii napadaly, odpověď se na ní neznal. David samozřejmě měl zase velkou výhodu v tom, že je prostě silnější hráč, to znamená, měl nějaký kompas, kterým se dokázal jako kdyby trošičku, který ho v těch rozbouřených vodách trošičku jako nesl tím správným směrem. Jo? A to si myslím, že je zase ta velká výhoda těch silnějších hráčů. A zase v knize, v těch komentářích uvidíte, já jsem se u téhle party měl jako velký problém dobrat něčeho, co by bylo pro ty čtenáře zajímavější, či jako obohatit ten výživný komentář Davida, který prostě tady tu partii znal velmi dobře a je to asi jeho nejlepší partie, kterou kdy odehrál. Tak já jsem se naopak snažil tam jako přinést právě takový ten jako laický pohled a snahu získat z Davida maximum informací pro ty naše čtenáře, aby jako trošičku ten kompas získali taky. No. Tak nechám na posouzení, zda se to Ty povedlo. si to úplne vystihol, že presne tento typ pozície to je jak také rozbúrené more a práve tí silnejší hráči majú taký ten pomyselný kompas, ktorý nám slabším chýba a sú to presne otázky, čo si spomenul, že aké figúry vymeniť, aké si nechať, dať veže na A stĺpec, na B stĺpec, na C stĺpec a toto je podľa mňa ten rozdiel, že kde aj možno počítačovo túto, alebo počítač by túto pozíciu ohodnotil ako vyrovnanú a v podstate možno by to aj skončilo niekde v nejakej remíze, ale napríklad s mojimi nejakými zručnosťami a vedomosťami by som sa jednoducho na 100% v tej búrke niekde pomýlil a potopil a veľmi rýchlo asi. Tak jako výhodou, takhle, nepomýlili jsme se jenom my, on David jako třeba docela dost kritizuje tak jezdec C3, který říkal, že se mu nepodařil, že zase uvádí nějakou jako variantu, respektive spíš jako komentář, proč k té chybě došlo, to se mi zase taky jako hrozně líbilo, jak si jako zmiňoval, že nejdeme úplně jako do hloubky v těch variantách, ale spíš jako se snažíme vysvětlit ty myšlenky a ty myšlenkové pochody, ať už jako moje nebo Davidovi, tak on tady jako vysvětluje, proč došlo k té chybě, jo? Jako nad čím přemýšlel, jaké tahy měl, jaké jiné tahy ho napadaly, ale vlastně proč ten tah jezdec C3 ve výsledku jako správný nebyl. A vidíme to i tady, že ve výsledku jako potom tahu střelec E3 nenašel nic lepšího, než se vrátit. To bola taká, prepáč, taká jemný náznak možno ponuke remízy zo Určitě. strany Bieleho. A to A je. tuto podľa mňa ešte akože ten Dávid si toto musel uvedomiť a videli sme ďalší ťah, že zahral H5, to znamená, že asi keby ponúkol remízu alebo ten moment opakovania ťahov, tak Bielý by do toho išiel, ale že on mal také nervy na to, že vlastne pokračoval v tej pozícii, v tej Jasně tak. partii. Já bych doporučil všem
kteří se dívají na toto video nebo kteří budou číst knížku. Pokud budete mít nějakou pozici, ve které budete hrát třeba proti silnějšímu soupeři a budete mít pocit, že remíza je dobrý výsledek, vzpomeňte si na tuto partii, protože David tady vlastně opravdu mohl remizovat. To podle mě po dalším jako zopakování tahu by ta partie prostě skončila remízou okamžitě. Ale on se prostě odhodlal s tím silnějším soupeřem zahrát tah H5, který není to tak, že bych zahrál H5 a najednou vidím, že najednou stojím o hodně lépe. To je prostě jenom další jako takový jako další skládačka do toho celkového obrázku té partie, ale ve výsledku jako mu přinesla krásnou výhru. No. Takže když se budete někdy bát a přemýšlet o tom, jestli jako remíza není správný výsledek i třeba se silnějším soupeřem, tak tahle partie je něco, co aspoň mě už jako vždycky trošičku snad v podvědomí naskočí, no. Teda aspoň doufám. Jinak ale samozřejmě stále platí, že jakkoliv komentovat, analyzovat tu partii bylo jako nadmíru těžké, protože ty tahy, které tady jsou, tak jsou velmi, velmi, velmi složité. A možná takový další z klíčových momentů. On ten černý by potřeboval nějak jako prolomit tu bariéru, kterou tady ten bílý jako relativně slušně vytvořil. A to se mu pomaličku a jistě daří. Ale mě by taky zajímalo, nebo taky jsem se na to Davida několikrát ptal, možná se zeptám i tebe. Nechal bys si věže, nebo bys si chtěl jako jednu věž vyměnit? A to je prostě třeba otázka, na kterou já bych u té partie jako vůbec nevěděl. Já bych nevěděl, jestli černý tady má mít, jestli je lepší, abych mám dvě věžky na té sloupci, abych tam měl obě, nebo naopak, když se zbavím věže z B1, tak to bude pro mě lepší, protože budu moct jako využít nějaké pole pro vnik na toho krále. Nevím, akože toto je fakt otázka za milion, aspoň pre mňa. Jediné, čo mi zatiaľ bolo ako keby jasné, bez toho, že by som si to prečítal v komentároch v knižke, alebo ty si to spomenul, je to, že čierny využíva vlastne slabosť toho jazdca na A1, ktorý ako keby nemá kam odskočiť. To je v zásade taký veľmi jednoduchý motív, to znamená, že my máme síce väžu a figuru za tú dámu, ale plus máme ešte takého pomyselného jazdca navyše, ktorý stojí na A1 a nemôže sa pohnúť. Hej. Ale akože držať to pomerne takú dlhú dobu v tejto situácii, že vlastne nedovolil tomu bielemu jednak výjsť tým jazdcom a zároveň vlastne ten čierny sa snaží tú svoju pozíciu si nejakým spôsobom zlepšovať, tak to je umenie, na ktorého som sa v živote snad ešte ani nedotkol. Tady i David v knize komentuje o tom tahu věžce 1, ta partie jako objektivně je blízko asi remíze, protože nesmíme zapomínat, že ten bílý tady má jako relativně velmi nepříjemného pěšáka. Jo, ten kdyby tady nebyl, tak samozřejmě ta pozice je úplně jiná, ale ta protihra toho bílého v postupu může být jako velmi, velmi důležitá. Ale černý postupně najde ještě jednu slabinku v pozici bílého, a to je bílý král, na kterého se teď postupně začne zaměřovat. A teď se konečně tím tahem jezdec F5 podařilo tomu černému vlastně tak trošku jako narušit tu harmonii těch figur. On už jako zjistil, že Já jsem to vnímal tak, že už zjistil, že prostě dál to vylepšit nepůjde, a tak vyměnil ty figurky, vyměnil jednu lehkou figurku, vyměnil ty věže, protože cítil, že dál už se nedostane. A teď potom tahu jezdec F5 je pro bílého velmi nepříjemná situace. On na jednu stranu může uvolnit toho jezdce na B3, jo, který teď visí, jo, ten jezdec je teď napadený, ale potom tahu jezdec B3 se stane přesně to, co se stalo v partii, a to je krásný motiv věž C2. To je opravdu jako takový ten krásný, pomyslný, jako ta závěrečná třešinka na tom dortu, kdy jakoby to začne vycházet, kdy to začne vlastně v uvozovkách vycházet i takticky. Jo, kdy já teď nemůžu vzít tu věž, protože prostě přijde jezdec E3 a je tam vymička. Jo, a tady místo tahu jezdec B3, ten bílý musí hledat nějakou jinou obranu, jak toho jezdce zachránit. Ale v podstatě zde žádné jiné ústupové pole nemá, to znamená, musí přispěchat na pomoc dáma. A má v podstatě dvě políčka, za kterých může krýt, z pole D1, ale dostane zase vidličku na poli E3, takže jediná zbývající varianta, která přichází do úvahy, tak byl tak dáma E1, který ale zase k cíli nevede, ale jako byl lepší, jo? Ten tak jezdec B3. Jezdec B3 byl slabší, já jenom ukážu na závěr tu variantu, kdy vlastně tady dojde k tomu, že vlastně bílý přijde o tu jedinou a zbývající protihru, protože i ten pěšec na B4 zase je ho možné vzít, protože prostě dáma BDC4 zase je nepřímo kryté tou vidličkou. Takže takové hezké motivy na závěr, kdy zase třeba řešení nějakých taktických úloh
nám potom může pomoct v závěru, abychom ty partie dokázali dovést do vítězného konce, protože kdybych tyhle vidličky neviděl, nebo David, kdyby je neviděl, tak tu partii nedokáže vyhrát. Já to jenom dohraju do konce, tam kľudne, ešte ještě... môžem iba také, taká malá vsúka, že ak to potiahneš dva ťahy dozadu, tak vlastne ani jazdec na C2 samozrejme nešlo zahrať, lebo to by čierny vyhodil to vežou a išlo by tam vlastne tá vidlička, takže ten jazdec vlastne nemôže ísť na to C2. A ono môže tá kombinácia, čo si aj ukázal vyzerať taká, že dá sa dopočítať a hráči naozaj tej úrovne 2400, 500, 600 by asi potom mali nejakým spôsobom vidieť. Na druhú stranu si myslím, že v tomto momente zahral taký chvíľkami možno aj psychologický faktor, zase iba si to myslím, pretože ten jazdec stal strašne dlho na tom A1 a podľa mňa Bielý, keď konečne mal možnosť s ním potiahnuť, tak to spravil, lebo už sa na to akože strašne tešil a práve to Dávid akože perfektne využil. Jasne, presne tak. Takže tady potom, tady tá partia ešte pokračovala, ale v podstate ten černý pokryje postup toho pešáka a samozrejme lehce zvítězí. Takže to byla partie Davida Kaňovského, asi když jsem s ním hovořil, tak asi nejpovedenější v jeho kariéře. A je potřeba říct, že David v té době tady měl Elo 2431, dál rostl výkonnostně, dostal se v podstatě těsně pod hranici 2500 Elo bodů, chyběly mu tři budíky k této metě. A o tom, co mu chybělo k tomu, aby právě usiloval o tu bájnou metu a tím třeba i o titul velmistra, se dozvíte v knize, kde právě s Davidem je jedna kapitolka i rozhovorová, kde se bavíme o tom, jak se právě třeba v šachu zlepšit, co zařadit do tréninku. Máme tam nějaké jako fiktivní postavičky, které jsme si vymysleli a na kterých se David snaží poradit co nejlepší a nejefektivnější cestu ke zlepšení. Takže já popřeju divákům tohoto YouTube kanálu co nejvíc takovýchto partií, jako odehrál David. Viděli jsme teda úžasnou partiu, úžasnou takzvanou podívanou, ktorú predviedol autor knižky David Kaňovský. No a aby sme možno to opäť tak zosumarizovali, ja mám v hlave jednu myšlienku, ale možno mám inakšiu. Čo by ty si možno spravil ako taký záver z tejto partie, čo by si mohli diváci odniesť? Mne sa neuvieriteľne byla tá bojovnosť. Jo? To bolo vidieť, že proste David sa vôbec svojho soupeře nebal. To byl ako alfa omega, úplný rozdíl oproti třeba těm mým partím, které jsme mohli vidět v předchozím videu, kde ten strach hrál jako hlavní tu negativní roli. Tady naopak prostě bylo vidět, že mu ta partie sedla od začátku do konce a to, že odmítl opakování tahu, obětoval dámu v podstatě hned zahájení, to byla jako krása a oda na šachy. Takže za mě určitě tady to hlavně ta bojovnost a ten vlastně skoro bych řekl nulový respekt, jo, k tomu soupeři, tak to je určitě ten hlavní bod té partie. Sme na rovnakej vlne, mňa presne toto napadlo, že on vlastne hral tú partiu bez akéhokoľvek strachu z toho, že má ako keby pred sebou nejakého oveľa silnejšieho a skúsenejšieho supera. A to je možno to, čo aj nadväzuje na tie predchádzajúce ukážky, že hrajte partiu viac objektívne, menej s takými tými strachmi a otázkami v hlave, ktoré v zásade vás môžu iba spomaliť a naviesť častokrát na nejakú zlú cestu a možno aj vám sa práve podarí odohrať takáto pekná partia, ktorú si môžete nájsť v knižke Prečo Dávid poráži Goliáše. Ja vám ukážem takto na kameru a samozrejme, že si ju môžete aj zakúpiť v šachovom obchode šachovyobchod.sk alebo šachovezboží.cz. No a ja ďakujem aj Jožkovi Valenčíkovi, spoluautorovi tejto knihy, ktorý tu s nami bol a ktorý nás touto ukážkou sprevádzal. Nezabudnite nám dať komentár, like alebo odber tohto kanálu. A my sa s vami na dnes lúčime. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík. Ahoj.